Vážení diváci, jestli pak víte, že na naší škole bezvadně pracuje školní televizní studio. Pravidelně a poměrně často vytvářejí kroniku všech důležitých a zajímavých událostí školy, snaží se natáčet besedy s významnými osobnostmi školy i města. Dokonce je na stránkách školních televizních novin Dvojka 2 TV i zábavná soutěž. Také dnes je náš televizní štáb plné pohotovosti a plně zaznamenává celou školní akademii. Po sestříhání a upravení ji budete moci shlédnout na našich webových stránkách. A zítra ve 13:10 bude v rámci Dne otevřených dveří s naším televizním štábem malá beseda na jevišti školní dolní Scholarest. A právě činnost našeho televizního štábu inspirovala žáky 5. třídy, kteří nám teď předvedou reportáž o přírodních vědách na základní škole Járy Cimrmana. Taťko, ano? Máš na penízky? Pro další část našeho Gášho programu jsme si připravili reportáž ze školy, o které jsme toho dnes moc nevěděli, ale určitě o ní ještě uslyšíme. Je to škola, pokračuje začátečníky Járy Cimrmana. Dobrý den, s naší kamerou a mikrofonem jsme přišli za dětmi, které mají mimořádně dobré výsledky v přírodních vědách. Dalo by se říct, že svými vynikajícími výsledky navazují na dílo nesmrtelného českého génia Járu Cimrmana. Děti, v čem vidíte základ vašich vynikajících výsledků? Tak třeba vy. Tam my, protože naše škola se nachází ve městě, ve kterém se narodil významný skladač hudby a písní, nevychujeme pravidla a definice, ale zpíváme jako populární písničky. No a například? Řekněte si, jakou definici chcete vědět. Třeba jak se počítá počet procent. Počet procentním počtem dle příkladu, jestliže část dělíme setinou základu. Počet procentním počtem dle příkladu, jestliže část dělíme setinou základu. A jestli pak byste dovedli vyspívat něco těžkého z chemie? Učíme střední na ty a i čity, ečný, ičný, ový, pak jistý a i čelý. Učíme střední na ty a i čity, ečný, ičný, ový, pak jistý a i čelý. Ale děti, jak jsme se dozvěděli, tak vynikající výsledky máte i ve fyzice. Fyzika je pro nás nejoblíbenějším předmětem. Protože náš pan zušlechťovatel s námi dělá hodně pokusů. Jestli chcete, tak my vám názorně předvedeme nauku o světle. Sledujte. Zhasněte v sále. Zhasněte jeviště. Toto je světlo. Toto je tma. Světlo, prosím. A teď základní pojmy akustiky. Prosím o naprosté ticho. Ještě není ticho. Chci slyšet špendlík. Tak toto je ticho. Toto je zvuk. A nyní další pokus. Budeme závodit a rozdají si to Tomáš a Roně. Ke startu pozor teď. A opět se nám potvrdil základní základ optiky. To byl důkaz, že světlo je rychlejší než zvuk. A teď další zákon optiky pomocí svíčky. Konečně svíčka. Kandela je jednotkou světla. A co z toho plyne? No, světlo se při dopadu láme. Tak to bylo velmi zajímavé. A co třeba víte o hliníku? Prosím, hliník se ostěhoval do Humpolce. A co je nejvýznamnější objev chemie?
teď obráceně. Těleso ponořené do kapaliny se neutopí. Co to je? Archimedu zákon! Archimedes byl svých kruhů nadbytek, proto jim vypomaloval příbytek a zákony důmyslné velice objevil ve fyzice. Těleso ponořené do kapaliny je natlačeno silou, která se rovnává ze kapaliny tělesem vytlačené. Tímto prachy lesne všichni řídili, a úžasnou tvoje řídili. A ten, kdo se bez zákona nechoval, obvykle abstrahoval. Těleso ponořené do kapaliny je nadnášeno silou, která se rovnává ze kapaliny tělesem vytlačené. Historie neomylně poučí, že zákony bezpečnost nám zaručí, a lidé, proč ta slova neplatí, sami na to podplatí. Těleso ponořené do kapaliny je nadnášeno silou, která